Tak já jim to tam napíšu. Nemám za stovat, jenom bych to tam. Jenom bych to, když ale je to fakt, když se dojedou. Pomož si sama. Bá, výborně! Taky krásně jedeš, pojď se chcím. Pomůžu vám, že jsem pro to, že jsem možná
Pojďme se na ty dále podpořit, když se
Sebastian Kňovský je vítězem závodu kategorie 7-násobné vrátí soponové a třetí místo, protože na pravdě je vrátí také Michal Bradač se startovým číslem 1021. Michal Bradač na konec druhého kola místo František Hladík se startovým číslem 1016 jako třetí. Takže máme tady Sebastian Kňovský v první kategorii zemí 10 vteřin ztráta, Michal Bradač za Duklu Praha a 13 vteřin ztráta na celkách našeho měl Franky Hladík. Teďka už se nebude o 4.5. místo, ale už to máme rozhodnuto na 4. pozici Vojtěch Rada, 5. pozice Václav Majer, 20. pozici 6. Duklu Praha. A právě teď dojíždí Adam Havlíček s časem 5.40. Michal Bradač na třetí, na místě František Hladík po 18. hodině, právě v této tři bajkery a ty nejlepší kategorie 7-8 let uvidíme také na stupní vítězů. Už jsme zmiňovali, jak to vypadá v Kajerejku Vesnice na 11. místě Hilda, Mikuláš Cikák, na 12. pozici Lukáša na tady do 13. na 14. místě Matáš Korosa, na 15. místě do těch Bedřinaří. To byl závodník, který se dává na prahu 6 minut a 39 vteřin a jeho ztráta narostla na 1 minutu a 38 vteřin. Ale opět musím připomenout, že kombinujeme závodník, který je 7 a 8 let, to znamená, že 8 let už mají na jeho o jednu silnou navíc, mnohem víc zkušeností, mnohem víc zatrénováno a rozhodně i ty mladší můžou třeba ještě v další sezóně v roce 2019 ukázat skvělou silu a připravenost. Šimon Sokrat na 20. místě, jakou trousil jako 21. Tady vidíte to, druhý den už první je opravdu náročný, čas a rezultaty se hodně rozdali, kluci si dojezdí do cíle, tamhle vzáli přímo odpadávají, ale budou až do konce, teďka máme hlavnice osvíčku. Její první pozice s časem 4 minuty a 59 sekund za ní. Babeta Kolářová, Lucie Babeně hodně utekla, takže Babeta už jenom bude tak, aby udržela do místa, ale pojď nezdávej, to Dukla Praha právě teďka, druhá pozice, hodně odpadává do cíle a třetí pozice, 1041, Karolina Bedriková, to je škoda, mladá Boleslav, čtvrtá pozice, 1041, Ema Jirásková, Pytastí, takže Petrov, to je závodnice, která v podstatě byl prostě, ale je na 12.
Na 13. Zuzana Hrdinová, na 14. Anžela Kuská, na 15. stejně jako na 16. pozici Nela Poláková. Tak to vypadá tedy první 16. místech. Holek 9 a 10 let, Babeta Kovářová jako druhá a Lucie Kruhová na první místech, který mu vzpomeňme na ten světý souboj, rozhodoval zhruba v polovině druhého okruhu. Babeta Kolářová má ale ještě spousty času, protože v kategorii 9 a 10 let bude figurovat ještě v příští sezóně. Lucie Drohová pak vybojovala další cenné body a bylo to její šesté první místo v letošní sezóně. 1098 a dostáváme se k aktuální situaci 20. místo, které drží Eliška Šimůčková, Jotbike, které je Elisil, závodnice, která stavila na vítězů. Desítkami závodníků, tohle to jsou další mini souboje a teď už se budeme dostávat k těm oficiálním výsledkům. Zatím prosím, berte jako neoficiální výsledky. David Kichma na první pozici, Denis Vašíček jako druhý, David Svoboda na třetím místě, Daniel Kuběna jako čtvrtý, ale mezi nimi další a další závodníci, kteří nám tady jeli opravdu po levé i po pravé straně. Právě proto ta situace byla lehoulince nepřehledná, protože na startu bylo téměř 40 závodníků. Teď už ale sledujeme výsledky na těch dalších pozicích na 9. místě a vítězství elitní desítku zabírá Matouš Želenický se Snátou a nezákonnější čtvrtin a devíti desetin. A ještě jednou se teď podíváme právě za těmi nejrychlejšími. Tak, přesně jak jsem říkal, tam se šel. Budeš tady dělat rekord? Nevadí ti to. A Málejko Tvaldová a druhé místo, závodnice, která teď už tam je první výslovým prostorem ze 34. Kateřina Dušková, Pekopaj, Racing Team a také soutěží vítězů. Takhle jestli je nesmírně aktivní a my si počkáme ještě na Kubikovo, která bude krásně podstupný vítězů. A také další závodnice, tedy Karolina Černá, a to jsou závodnice, které reprezentují Dolní Praha a teď budou jen velmi těsně podstupný vítězů. Hodně nabité startovní pole a je to vidět také v cílovém prostoru, pokud se podíváme právě na kategorii mladší žáky, protože teď už je také Karolina Černá v cíle dnešního závodu. A společně sledujeme také startovní číslo 37 a Barboru Rajnochovou. Je pan Zeke Soutor tým, mezi tím můžete v cílové bráně vidět také rozestupy a především vidět to, jak obtížné je vyjet ty poslední metry, kde závodnice opravdu šlapou na 100%, tak aby dojeli ještě tady i desíce. Ze startovní číslo 35, Kateřina Sadová, SKF tým, to je závodnice, která bude ztrácet zhruba 1 minutu a 20 vteřin a velký důvod radosti, protože tohle to je skvělé sedmé místo, Kateřina Sadová, SKF tým a opravdu velmi cenné body za sedmé místo. Dukla Brama, 8. pozice, Venkulka Sradata, ztráta 1.23. Počkáme si ještě. Thank you.
třeba roky 2014, 15, 16. Za malou chvíli se vracíme tak, abychom srovnali ty nejlepší závodní kategorie mladíčků, protože i tentokrát budeme nejenom o cené body, ale také o vstupní výzvu vyhlašovat, budeme všechny kategorie dnešního dne okolo 18 hodin. Tak to byly souhrny, jaký průběží informace od Míry a vítají s námi se nebo té hlavně nebo mistrovství České republiky, olympijské kursanty, přesně řečeno v těch vašich kategoriích a pokud se nám výsledky, co viděli, že holky vyjížděly, tedy jde o klub okolo 12 minut a nejlepší náma okolo 12 minut, takže si myslím, že za několik asi 6 minut, za možná 10 minut, už jsme tady mohli vidět nejlepší náma. Jsme hned ale také vytáhli zajímavé informace. Adam Bradáč letos neprohrál ani jednou, co se týká Štrabat českého poháru a zároveň mistrovství České republiky, takže má na svém korutě 6 vítězství. Zasloužené první místo, stejně jako v průběhu letošní sezóny 2018 a Simona cítí, že tahleta sezóna jí v rámci série českých pohárů a mistrovství České republiky vyšla naprosto dokonale. Dostáváme se ale také ke druhému a třetímu místu. Na třetím místě teď už vidíme také Adastru, tohle by měl být tým, který je teď ze třetí pozice, my se vydáváme ale také za stříbrnou medaili a druhé místo, které získá závodnice se startovním číslem 408 a to je v tuto chvíli Nela Viktorová, Linkoklub Prakatice a Nela Viktorová, která nebude tím jedna stupní vítězů a právě teď si jede pro druhé místo. Neskočí krásný druhý místo, stříbrná medaile, gratulujeme, holky taky odpadávají, ale my se dostáváme k třetímu místu, tady jsou to rozestupy opravdu po 30 vteřinách a na třetím místě 400
12. Je to Veronika Myšová a Nadia Sokol Velběž. Takže máme tady i první trojku. Závodí se na třetím místě. Kdo si to dojede dál? Ano, stupně vítězů kompletní. My se dostáváme ale české spořitelně Specialized tomu typickému bílo-modrému červenému dresu. A tohle to není nikdo jiný, nese 403. Jasně postupní vítězů Monika Národková. Do celkového hodnocení šrapa českého poháru, teď ale velký souboj mezi číslem 46 a 45. Elička Hanáková teď dojíždí na pátém a na šestém místě Adela Pouzinová, bajku města Touškov. Holky vědějí, že musí zabrat, než Filip Běh a Filip Běh si právě teďka šlape pro svoji výhru v mistrovství České republiky. Celoumen NTV Minimeka uzbývá ho, nebo dělí ho od vítězství pouze zhruba 50 metrů a Filip Běh v tuto chvíli Mercedes-Benz Vitas a skvělý výkon a těsně podstupní vítězů na čtvrté pozici se ztrátou 1 minuty a 26 vteřin, tady bude ale ještě další souboj. 803 Filip Samec nakonec na páté pozici i hned za ním Jan Frýhov, cyklosport pitstop.cz. Poprosím jenom, nebýt se tady prostorá dojezdu, protože závodníci nám ještě dojíždějí teďka s 810 si bude pro své sedmé místo Ondřej Novotný, Dukla Praha, černý dres, sedmá pozice. Za ním pár vteřin ztráta, osmá pozice, Matyáš Vondráček, CSK Select Junior tým. Dále vidíme dres CSK Racing týmu. Každý tak, když neuděláte opravdu úžasnou atmosféru, aby si to vítězové užili. Protože na třetím místě kategorii odrážel holek nebo dívek se umístila Verunka Kozlová. Velký pokles pro Verču, vyskočná nahoru na třetí příčku. Na druhé místě Kelis Bike Ranch Team Junior, Evička Bednaříková. Takže jestli tady máme Evičku Bednaříkovou, tak jim utíkej na druhou pozici. Utíkej na druhou pozici a první místo odrážel holčiček Evička Semerárová. Takže Evička Semerárová a první pozice. Tak doufám, že mi nezaučíš do ty díry, ne, je to dobrý. Takže první pozice, je to větší jak ty, takže chybí nám druhá Evička Bednaříková, jestli máme někde Evičku, nemáme, takže můžeme předávat ceny. Takže ceny samozřejmě bude předávat medaile a mistrovský dres prezident Českého svazu. Takže zvedněte ceny, ať si to odfotíme, dopředu koukejte, úsměv, tak zvednout na hlavu. Ale dostáváme se k úplně, tady je velká konkurence a odrážedla. Kluci, pevně věříme, že jste připraveni, protože na třetím místě se dnes umístila Sebastian Jaroš Stevens Bikes LMO Sport. Sebík Jaroš je tedy tím závodníkem, který skončil na třetí pozici. Druhé místo mezi Sebíku, dostaneš medaily a taky ceny. Druhé místo Bike 2000 a Tomáš Sečka. Tomáš Sečka, Bike 2000, druhé místo. A vítěze kategorie odrážedel, bohužel tady společně nemáme, ale rozhodně se pojďme podívat, kdo jim je, jako zástupce Peter's Bikes. Lukáš Sousbacher je tím závodníkem, který měl stát na první pozici, co ale předáme teď tady Sebastian a Tomáš, závodníci na druhém a také třetím místě. Bike 2000 a Steven Bikes, Elenio Sport, to jsou závodníci, který odrážel spokojenost vítkuse na pohár za třetí místo, konkrétního prosedníka, který dnes zvládl zhruba 50 km trať za výborné 2 minuty a 49 hodin.
On nemá asi zub. Minutu a 40 vteřin rychlejší pak byl Tomáš Sečka, to je závodník, který je teď na druhém místě. Sebastian a Tomáš, poprosíme o velký potles. Nastupující generace kategorie odrážené. Tam nemáš zoom nebo co? Tak máme odpočtené. Jsme přes tebe nic neviděli. Já nemůžu. Přesně tak, na postech to ukazovala špatně, ale vyskočila si na správný blok. Na druhém místě Rozálka získala Office Sportcar, takže máme Rozálku a druhé místo. Pak máme Rozálka získala, už někdo utíká, už ji vidím, jak utíká pod centrát, vyskoč si na tu dvojku. Tak šup nahoru, Valka poradí, která ta pozice, že je to. A na první místě se umístila Julinka Vítková, bajku město Tousko. Takže to je naše kategorie, dvě, tři a čtyři roky. A tady vidíme to sportovní město pogratulovat pravou rukou. To je správný, tak to máme i holky, ale pořádný úsměv, protože vy teďka dostanete nádhernou medaili, nádherný koláče a nádherný, ještě máme slezejte, ještě máme slezejte, zůstaňte ještě na stupu vítězů, protože ještě potřebujeme všechno odfotit, aby to rodiče měli zvětší do domácího. Alba Rozáka Kisová a Julie Vítková, vítězky dnešního závodu, takže o tým úsměv, jdeme to odfotit. A přejdeme další kategorii Tomáš a Daniel, ty nejlepší dnešního dne. Moravec! Velký úsměv, ale hodně rodiče, připravte Hodáku, na spolka ještě nominujte, Stopinka Hodáková, Nelča Pošková a Františka Hrnová. To jsou naše závodnice z kategorie dívek 5 až 6 let. Další ceny od partnerů Lanhou Minime Cupu 2018, také zároveň také z počátečního mistrovského závodu v letošním roce. Ještě ceny jak třetímu, také druhému a zároveň gratulování Lojko, Lojko, nejlepší Filip, Krištof a Adam, nejlepší žáci mladší dnešního dne. Chceme fotit, protože chceme vás vyčetný zvětšina na stránkách polatentr.cz, kde už zítra samozřejmě všechny fotky z dnešního dne naleznete, můžete stahovat, můžete lajkovat, můžete sdílet operativy a budeme snadně jsou, kterým je Matyáš Pávek.
druhé místo v kategorii starších žáků a stříbrnou medaili dnes vybojoval za českou spořitelnu Specialized Junior MTB tým Matěj Konečík. Vítězem dnešního závodu a mistrem České republiky v kategorii starších žáků pro rok 2018 se stává za Adastra Cepelnáku. Minut a 56 sekund strávil na trati Filip 5, Matěj Končík a Filip 5. Orly! A teď! Pár zadní! No to bylo mi spolu tady dvě radosti na prosíme sem k nám co nejrychleji Adam Hrádu, Eliška, Veronika a Ema, a pojďte udělat pořádí aplauz, použijte výkonnou hlasičky, protože tohle to jsou skvělé výkony. Evička by asi chtěla cenu nad svou hlavu, aby se byla pořádná fotografie, ale myslím si, že u fotografování už máme vše, co jsme potřebovali. Tak jak si řekl, kategorie se jeďka malinko prohodíme, já jsem napaškal důlky i chlapskou kategorii. Tak, holky ještě musíme nějakým způsobem dostat z pódia, který budou muset se nás rodiče jim ohládnout po svých. A my můžeme přejít k kategorii odráženou chlapců, takže doufejme, že nám ještě výherci nespí, protože na třetím místě se nám za Peters Bikes umístil Lukášek Schutzbacher. Takže jestli někdo mám Lukáška Schutzbachera, aby vyskočil na třetí místo. Takže Lukášek tu není, takže budeme vyhlašovat pouze dvě místa. Takže na druhém místě Stevens Bike, Emilio Sport, Sebastiánek Jaroš. Takže Sebastiánek Jaroš na druhé pozici celkového hodnocení českého poháru. Mám tady někde Sebastiánka, taky na mladost. Má vášem dodavu. Je nadšený, skoro ani nemluví, protože to opravdu nečeká, že bude vítěz. Takže máme odchoceno, takže ještě jednou velký potlesk, Tomášek Sečka, Bike 2000, kategorie odrážené vlezme. A medalia a Julie, druhé a první místo. A 10 roky, ještě jednou minutě, třetí pozice, Adam Březina, druhá pozice, Daniel Kovář, první pozice, Jonáš Janovský. Vidíme ty úsměvy, takže všichni teďka poláry na hlavu. Pojďte lidi, velký potlesk pro ně, oni si to zaslouží, podívej, jak už to mají radost. To je úsměv, to je úsměv. A pojedeme dál. A Marie na třetí, druhé a první místo. Jmenujte velký potlesk, František Hladík, Michal Bradáš a Sebastián Kněvský. Na zadov Anna Bedřichov a tentokrát také na pec Sára Babeta a Lucka. Závodu a je to tady přímo v Bulbaru od 7 hodin, takže už právě teď probíhá informační zkuska, takže pokud někdo chcete nějaké informace o zítřejším závodu, určitě utíkejte, dostanete tam. Tady ještě jednou jmenovitě kluci 9 až 10 let, David Icha, Daniel Kuběra a první místo David Severa. Karolina Černá naopak vyhrála první dva závody. Karolina Kateřina a Kuba třetí a první místo. Třetí místo Patrik Lier, druhé místo Kristof Král a první místo Adam Bradáč. Nejlepším starším žákyním Monika, Patricie a Simona. Uvidíme, takže ještě jednou jmenovitě Filip Samec, Matěj Kunčík
a Filip Jev, žáci 2, 13 a 14 let, všechny tady vidíte, pěkně s úsměvem a s poháry.